Zdravím vás, já se jmenuji Jirka Houska a dnešní video bude navazovat na jedno, který jsem točil asi před půl rokem, a to je, jak vlastně určovat ceny obrazů. Ve stručnosti v tom minulém videu jsem mluvil o tom, že prakticky, když se člověk koukne, jak to mají lidi, kteří jsou zhruba ve stejné kategorii jako on, to znamená věkově, stylově, vzděláním a třeba dobou, jakou vystavují. Na to navazuje dotaz od Ireny a ta se totiž ptá nebo píše, problém je, že skoro nikdo ty ceny nezveřejňuje. No tak ono to není úplně tak, že by je nezveřejňoval, ale je to třeba, že málo galerií nebo autorů má dneska třeba ceny vyvěšené na internetu, že to nefunguje třeba jako nějaký běžný e-shop. I když některé galerie to mají a třeba aspoň vzorek těch obrazů mají třeba tam tu cenu napsanou, protože ono je to zase praktický, protože potom mají lidi zkreslený představy o tom, kolik takový obraz může stát, nebo jaký jsou, jak je třeba naceněná celá ta výstava. Ale každá galerie, když dělá prodejní výstavu, tak má nějaký ceník k tomu, nebo by aspoň to měla mít. Něco jiného, když jsou výstavy třeba ve státních galeriích, které nejsou prodejní, jo? Když je to prostě galerie třeba nějakého města, tak tam může být třeba výstava rodáka nebo někoho a to bude neprodejní výstava. Zrovna tak, jako když prostě bude tady výstava Rembrandta třeba, tak taky to nebude tak, že by tam byly pod tím cenovky nebo že by k tomu byl ceník. Ale když dělá nějaký autor zpravidla žijící svoji solovou výstavu, tak v naprosté většině to bývá prodejný, pokud by to nebyl člověk, který se živí něčím úplně jiným a nemá zapotřebí to prodávat a jenom by to jako ukazoval světu, co dělá. Ale v naprosté většině případů takováhle výstava bude prodejní. Takže já to třeba řeším tím, že jsou tam během vernisáže nebo během celé té výstavy potom k vidění ceníky, kdy mám natištěný miniatury těch jednotlivých obrazů, to jsou napsané proporce a ceny. Některé galerie to řeší tak, že mají ten ceník diskrétně pod pultem schovaný, a což teda může být značná nevýhoda, protože stále si značná část lidí myslí, že to třeba prodejní není. A někdy se tak jako galeristy opatrně zeptají, jestli by i případně bylo možné nějaký z těch obrazů jako koupit. A galerista odpovídá, že přece z něčeho musí platit nájem a z něčeho musí být naživu, takže samozřejmě to prodejní je. Takže tolik podpultovým ceníkům. A některé galerie to naopak řeší tak, že vyloženě, když je vernisáž, tak ceník mají natisknutý a každý mu ho jako takový letáček dají úplně pod ruku. Takže ten přístup je různý. Každopádně, když to nejde najít na internetu, tak je dobrý se do nějaké galerie, nějakou výstavu, která vás zajímá nebo která je blízká tomu, co děláte, se zajít podívat a klidně se tam směle na ty ceny zeptat nebo na nějaký ten ceník. Další věc, co se na internetu dá najít, ale není to úplně nejlepší se podle toho orientovat, tak to jsou aukce. Protože u aukcí to často bývá tak, že bývají ty obrazy za nižší cenu, než za kterou se klidně zpravidla prodávají, protože se počítá s tím, že se vydražejí za víc. No a někdy se stane, že to tak jako zapadne, že to třeba není dobře zpropagovaný, ono se to tam potom nevydraží, nebo některý aukční síně udělají to, že příšerně zreprodukují ten obraz a že z barev, které jsou třeba jemně dělané a vyvážené, je najednou strašlivý kejčovitý barvotisk a ten obraz pak vypadá úplně jinak. Podle toho není dobrý se orientovat třeba na výstavu cen. Naopak, když někde v aukci najdete třeba hodně za zbytečně nízkou cenu nějakého svého oblíbeného autora, tak nejdřív je dobrý třeba, pokud to žijící autor, se zeptat, jestli je to opravdu jeho dílo, a potom to klidně koupit, protože to opravdu někdy lze takhle sehnat levnic. Pak jsem se setkal i s tím, že aukce udělají strašný nervy někdy malířům, protože se může stát, že majitel obrazu ho zbytečně pod cenou dá do aukce a on tam teď třeba trčí a neprodá se a najednou mu to úplně zničí ceny, jak to, že tam ten obraz byl takhle levný a neprodal se a teď najednou někdo jiný by od něj nechtěl jiný obraz koupit za vyšší cenu. I když třeba ten jiný obraz by byl daleko kvalitnější, takže to je další věc, jako podle který nelze úplně takhle vycházet. Pak mi píše na tohle téma Ondřej. Poslední dobou se mi stává, že po mně lidi chtějí namalovat obraz
nebo nějaký ode mě koupit, ale zápasím s oceněním. Viděl jsem video, kde si o tom mluvil a je mi jasný, že je to individuální záležitost. Mohl bys mi poradit trochu konkrétně? Nechci být předražený amatér nebo nedocenit hodiny na tom strávené. Na jednom americkém semináři mluvili o tom, že cena obrazu musí být stanovena podle rozměrů, bez ohledu na to, kolik to malíře trvalo hodin. A portréty jsou zhruba o 20% dražší než třeba krajinky. V Praze jsem se zase setkal s názorem, že obraz mám ohodnotit podle hodin. To se pak špatně říká cena dopředu. Podle čeho se tedy cena obrazu vytváří? Rozměry, téma, hodiny, materiál? Musí být malíř natolik znalý, že dokáže říct, jak dlouho bude malovat? Musí být akademický malíř nutně dražší než amatér, když se třeba výsledný obraz od amatéra lidem více líbí? Takže od začátku. Jestli to lze hodnotit podle času nebo podle rozměru? Já si myslím, že podle času. Tam je totiž problém, že zatímco jedno téma nebo jedno nějaký podobný námět může jednomu člověku zabrat strašně dlouhou dobu a jiný to namaluje kvalitněji za daleko kratší čas. Takže v tomhletom ohledu bych tu dobu strávenou na tom vůbec, to by se nedalo podle toho poměřovat. Dá se to poměřovat v rámci jednoho malíře. To znamená, že vím, že na tomhletom obrazu bych strávil tolik času a na tomhletom daleko míň. Pak se z té ceny vycházet dá. Ale zase důležitý je, jak ten obraz vypadá. To, že na to ten člověk strávil čas, právě vůbec nemusí znamenat, že je to třeba náročnější, ale jenom proto to může znamenat to, že mu to zkrátka nešlo, že v tom nějak jako zápasil a nevycházelo to furt. Takže jo, dá se s tím časem tam pracovat, ale opravdu jenom orientačně. Co se týče rozměrů, no tak taky, když to bude obraz v jednom stylu a v jednom bude takhle malinký a potom bude v tom samém způsobu malby obrovský plátno, tak je jasný, že by to velký plátno mělo být dražší než to malinký, ale zase někdy v tom menším formátu to může být zhuštěnější, tedy ta práce a ta koncentrace na tom bude taky zkoncentrovaná. Takže třeba v přepočtu na plochu by mohly ty malý formáty vycházet dráž vlastně, než ten velký v přepočtu na plochu. Protože někdy je to opravdu tak, že je tam stejný skoro počet dotyků štětce, nemusí být, ale jako skoro. A akorát, že někde jsou větší a někde jsou malinký, přibližně. Jo? Zase jiná věc je, pokud to tím třeba stejným detailním způsobem, jakým to udělá na malý formát, by pak bylo na tom obrovském. To je taky úplně jiná situace. No a potom podle tématu, no tak bylo by logický, že mistrovsky udělaná třeba figurální malba by měla být líp naceněná než kydanec od nějakého Mazala, ale jako vždycky to tak taky nebývá. I když se třeba kouknete na nějaké výsledky těch aukcí nebo něco takového, spíš výsledky než ty vyvolávací ceny, jo? Tak někdy se opravdu člověk diví. Jako mělo by to tak asi být, no, ale není. Materiál, no tak teda materiál, základem je, že by autor měl používat kvalitní materiál, ne něco, co se rozpadne, sloupe, popraská a schnije, takže ten materiál by měl být spíš samozřejmost, než to, jestli by se koukalo tohle plátno je který je lepší. No. Musí být malíř natolik zralý, že dokáže říct, jak dlouho to bude trvat, to by mělo být. To třeba, když někdo se mě ptá na portrét, tak se kouknu, jestli prostě domluvíme se, budeme dát jeden portrét, dva portréty, dvojportrét, vyplátna a podle toho vypočítám, za jak dlouho to budu mít hotový, ale především tam hraje roli to schnutí taky mezi tím. Vím, kolik etap na tom budu muset strávit, kolik třeba 8 hodinovek v kuse mi to zabere, když budu něco malovat, ale prima, ale hlavně se tam musí počítat s tou dobou schnutí. A musí být akademický malíř nutně dražší než amatér? No, není to tak taky. Kolikrát jsou amatéři, kteří jsou naceněni velmi dobře a bohužel to nemusí souviset s kvalitou malby. Můžou to být mizerný kejče a protože se to lidem líbí, tak se to zkrátka dobře prodává a on roste a má to úspěch. Což se ještě víc zvýraznilo za poslední dobu, kdy malba získala obrovskou sílu díky sociálním sítím, tak kolikrát vidíte, kolik mají sledujících a kolik mají lajků, úplně příšerné věci, protože se to zkrátka lidem líbí nějaký jako neodborný většině, která zkrátka to oceňuje. No. Takže tohle to úplně příšerně zamíchalo.
Takže v souhrnu si myslím, že autor má naceňovat ty obrazy podle toho, jak se prodávají, a podle toho taky, jak to cítí. Někdy není důležitější, jestli má tenhle ten obraz o tolik větší plochu, o tenhle menší plochu, jestli se na tom stráví tolik času nebo tolik, ale zkrátka řekne si, tenhle ten obraz prostě je dobrý, tak bude za víc, a tenhle ten, no tak není třeba tak špatný, ale dáme ho za míň. A on se pak teda ten za míň klidně může někomu líbit víc, protože zase tam je ta individualita. Ale teda pro dnešek pod videem najdete odkazy zase na kurzy, workshopy, na můj Facebook a na můj Instagram, na galerii, kde můžete vidět moje obrazy, jak někdy na tom internetu, tak fyzicky. A to je všechno. Díky za lajky, komentáře a především odběry. Mějte se, ahoj.